Zdarec. Ještě tady v můžete vidět zbytek uh, toho, jak se těším na dnešní unboxing, protože mám tady Espresso monitor, Espresso display. Není to levná záležitost, rozhodně ne, ale je to jedna absolutně perfektní a úžasná záležitost, která vám k Macu nebo k Macbooku nebo k čemukoliv dovolí dodat Dotykovku nativně, bez jakýchkoliv problémů. <laughs> jo, bodej bych se na to netěšil. Pojďme na to. Tady si to protrhnete. A absolutně první, co vám řeknou, než to otevřeš, běž na Espresso, download ve svém web browseru. Už jsem byl, už jsem byl. To balení se mi strašně líbí. To je taková knížička rozevřu a pojď. Jo, Dobře, OK. A rozevřu. Mám tady brutálně velký, no není brutálně velký, je to 15 palcový monitor, který jediný, co mě na něm mrzí a štve, a vy to vidíte aktuálně na kameře, je, že je v lesku. Ale to nebude takový problém, protože je možnost si dokoupit Creator matnou folii, která je i trošičku hrubější, aby to bylo jakože paper-like. Takže to nebude, to nebude tak velký závažný problém. OK. První věc je monitor. Super styl vyndání. Takhle mi ten monitor sedí. Tady se zapřu dole. Takhle si ho vyklopím nahoru. Fajn. Další, co mě tady sedí, je hadřík. Třeba k Apple si hadřík musím zvlášť koupit. Tady ho dostanu, což jako neskutečně cením. A je tady USB-C, který zvládá napájení, zvládá přenos obrazu a zvládá přenos dat. To je potřeba kvůli dotykovce, ale pokud máte jakýkoliv USB-C, USB stejných parametrů, stejných vlastností můžete použít svý. Tady je metrový kabel, který je takový jako trošičku základ, ale určitě bude mít využití. To je všechno, co se týká samotného monitoru dál tady nic není. Pokud do tykovku, tak s tuškou. Absolutně bez diskuze. Takový dobrý systém. Docela si s tím vyhráli. Tady mám tušku, která je USB-C nabíjená, takže bohužel není to žádná, já nevím, vakom technologie a podobně mám tady tlačítko, mám tady gumu a v balení mám nabíjecí kabel a náhradní hrot na tušku. Náhradní hrotík se časem určitě bude hodit, ale je takhle z jeden jedinej samotnej opuštěný a já se bojím, že ho ztratím, takže tohleto balení stoprocentně schovat. A samozřejmě to ještě pořád není všechno. K tušce přidáme Espresso Mount Pro. Já používám různý ramena. OK. A používám Vesa Mounty a podobně. A toto je Vesa Mount s magnetem. Výhoda Espressa je ve spoustě věcí, bez diskuze. Jedna z těch výhod ale je, že je magnetické že když vezmu monitor samotný, mám magnetickou vesu s poměrně bych řekl příjemnýma měkkýma zádama, že se nemusím bát, že si monitor samotný poškrábu a tady mám uchycení. OK. Šroubky nevím, proč k tomu dali strašně dlouhý a závit je skrz celou tu placku, takže to má tendence odtláčet potom tady tu silikonovou měkkou vrstvu. To znamená, že já mám nachystané svý šroubky, ale bohužel jenom dva. Jsou správně dlouhý a když je dám do protivky, ani ty jenom dva nebudou problém. Nevím, proč nám dávají tak dlouhý šroubky, protože naprostá většina vesa uchycení je prostě plech. Jo, tudíž by ten šroubek měl být maximálně na výšku té placky a ne, ne nějak víc, nebo rozumíme si. Takže zbytečnost. Fajn, pojďme zpátky k monitoru. Si dáme sem, budeme ho muset očistit stejně. A pojďme se podívat ještě na folii. Tu matnou folii, mhm tu matnou folii tam prostě a jednoduše chceš a potřebuješ. Pokud s tím máš pracovat, odlesky jsou prostě hrozná věc. Strašná a tragická věc. Lift stickers proti prachu. Rozumíme si. Cleaning kit. Druhý cleaning kit a něco jako třeba špachtle nebo nějaká stěrka nebo ne, ne, mám smůlu. Takže svoji. OK. This side down. Necháme si tady jednu tu folii. Jeden cleaning kit. Nálepky. Já celkem nerád, ale tak uvidíme. Takže první budeme oddělávat tuhle tu stranu a zapadne nám to takhle. Tady není výrazná hrana, Tady toto není výrazná hrana, takže já se úplně jako nebudu mít o co zapřít. To bude hrozná sranda. Dobrý, dobře, OK. Použijeme cleaning kit. A hlavně, aby jsme na to nenapráskali, použijeme rukavice. Když máš rukavice, život je hned snadnější. Aha, OK, takže jako první vyčistit tohle. Mhm. Alkohol, 5 ještě jeden hadřík. OK. Tak je to nový čistý, tak snad to nebude nějak zapráskaný, aby to udělalo nějaký problém. Já už úplně vidím, jak mi tam zůstane nějaký drobeček a já fakt budu úplně... úplně totálně nadšený z toho. tak to je poprvé v životě, co mě se povedlo kompletně nalepit folii bez jedné jediné chyby. Bez jedné jediné bubliny, bez jednoho jediného problému. Wow. OK. To se mě fakt ještě nestalo. To se mě ještě nepovedlo pokud jsem nebyl třeba ve sprše nebo někde, jo, kde je vyšší relativní vlhkost, tak ještě nikdy se mě nepovedlo nalepit folii takhle perfektně. Wow. Ne v běžném provozu. Hele, ve sprše, jo. Tam je vlhkost, mizivej práh, jo. Chápeme se. Prej teda folie jako nejlepší lepit po sprchování. Takže to byla vždycky moje praxe. Já jsem si říkal, hele, maximálně to tady na streamu spím. Tak co, že jo? Tak to pak nalepím po druhé. No bože. Chápeme se. Ok, ta folie je nádherně matná, to se mně líbí. To se mi obrovsky líbí. Jakmile je to na poprvé nalepený dobře, tak už to, pokud to neroztrhneš tu folii, nepokazíš, nepoškrábeš, už nikdy ji nemusíš měnit. A ten mát na tom se mě najednou obrovsky líbí. V rámci toho lesku mě to bylo docela nepříjemné a říkal jsem si, že takhle zdrahý monitor by rozhodně mohl mít už jako matnou úpravu sám o sobě. Ale tady mám, řekněme, pojďme tušku, mám takový ten tuškový kreslící dojem, jo. Se mě hrozně líbí. Super, super, výborně. Teď teda zbývá udělat jednu věc. Podívat se na to, že tady mám magnetický uchycení. Kdekoliv na vrchu mám magnetický uchycení. Bohužel s tímhletím magnetickým uchycením nedochází k nabíjení té tušky. Což je jako docela škoda. To by bylo absolutně úžasný, dokonalý a báječný. A báječnost kostný. Rukavice už nepotřebuju. A fajn. Zapnutí z provozmění. Já z toho mám takovou radost, že se mě to povedlo nainstalovat bez jedné jediné bubliny. Bez jednoho jediného kazu. Web Espresso, kde se můžeme dočíst o základních informacích. Tenhle ten monitor má stojan, pouzdro, vesa mount, pero, co je v balení je samozřejmě 15 palcový dotykový monitor, USB kabel, hadřík, to jsme se dívali a software. Plus i potom poznámkový blok, ale ten mě nepřišel tak úplně důležitý, každopádně je zajímavý, protože můžete kreslit, zase můžete do něho kreslit, jo. Ale je součástí toho balíku Flow. Tak, 15,6 palců, 1920 na 1080, 300 16,2 milionů kolor, 60 Hz refresh rate. To znamená, pokud budeme někde, teoreticky by možná mohl mít i, já nevím, kolem 5 milisekund odezvu, řekněme. Není to gamerský monitor, není to monitor na hraní, je to monitor na kreslení a na dělání grafiky. 16 9, tak to jsem taky říkal vlastně, hliník, ale co jsem neřekl, proč ten display je lesklý, protože je skleněný. Je to sklo, není to žádná folie, žádný eh, polikarbonát nebo něco podobného rozměry 358 x 256 na 5,3 mm. To je neuvěřitelně příjemná tlouška a 866 gramů. Je, už bych řekl, jako docela větší hmotnost. Není to nějaký úplně ultra lehký monitor, ale zase v obráceně. Bavme se o tom, že je to hliník a sklo. To je fakt jako prémiovka. Autorotace, ultratenký, tenký, live drop, fantastická věc. Já si myslím, že někdy při nějaké reakci ten software využijeme a já vám potom ukážu třeba, když budu kreslit nějaký blbosti, prostě takový chartboard si z toho uděláš, je to je to zajímavý, nezajímavý, nevím, jak bych to přesně jako pojmenoval, ale není to asi jako úplně masiv aplikace a hlavně to není aplikace, kvůli které si ten monitor kupuješ. Kompatibilita víceméně se vším. Windows, Samsung Galaxy, Nintendo, samozřejmě Macy, jo, Apple, PlayStation, Xbox, The Seller Cameras. Můžeš používat tenhle ten monitor, můžeš používat jako živý náhledák, což je tak jako docela velký úlet. Propojení USB-C, that's all. A Red Dot Winner. Vlastně to mě na to upozornilo, že já koukám na Red Doty a toto dostalo ocenění, design awards a podobně. A je to velmi zajímavý produkt, který bohužel prozatím nejde koupit jinak než přímo přes stránky výrobce espress.so. Vy si můžete v obchodě vybrat verzi 15 s dotykem, 13 s dotykem a 13 bez dotyku. Bohužel si nemůžete vybrat třeba 15 bez dotyku. A ještě mají super novinku, 17 proučko která je 4K, mě na, 4, na 17-palcový monitor 4K rozlišení přijde docela jako overkill, přijde mi to trošičku přepal. Ale co já potřebuju, je stahování a stáhnout si flow, free download. Pro Apple, pro Microsoft, pro Linux. Absolutně žádný problém. Mimochodem tenhle ten, tenhle ten monitor lze samozřejmě spojit i s iPadem, s iPhonem, s Android telefonem a podobně. Ovládací prvky na monitoru de facto chybí. Holá plocha, holá plocha, odděláme pero, holá plocha, holá plocha, dvě USB-C, to je všechno. Tady zase holá kompaktní plocha. Celý je to udělaný z hliníku, působí to neskutečně robustně, fortelně a příjemně. Obrovsky se mi to líbí. Je to fakt fantazie. OK, prvotní zapnutí až po instalaci ovladačů, po restartu a podobně. Kabel musí fungovat tak, aby vám fungovala dotykovka. Dotykovka pro kreslení v aplikaci se dá vypnout a samozřejmě zároveň s tím se dá používat jenom tuška. Jen a pouze tuška. A už můžeme jít. Stejně tak můžu použít dotyk. Přijde mi to fantasticky, ale fantasticky plynulý. Samozřejmě v některých zážitostech používám myš. Ta dotykovka je sice zajímavá, je plynulá, je příjemná, je přesná, ale. Mhm červená. Zvětšit štětec. U podivu jako velmi, velmi dobře na to, že Mac nativně neumí dotykovku. Tak tady říkám wow, to je perfektní. Práce se štětcem, tvrdost, velikost. Ještě by to chtělo, aby mi to rozlišilo přítlak, a budu hax na max spokojený. Erase, zvětšit gumu, všechno vymazat. Za mě dobrý, obrovský pomocník. Zpátky na bráž, brush, velikost braše, Je to plynulý, je to funkční. Navíc je tady dobrá funkce, že vidím, kde mám špičku pera. Je to citlivý. To je paráda. A fakt jako aplikace, která mi dovolí <laughs> potom využít i tvrdost štětce a podobně. To je hustárna. já si tady fakt nemám na co stěžovat. Třeba možná v rámci toho zoomu by jsme mohli být i výkonnější a podobně, ale cajk? OK, montáž a kde ten monitor budu mít? To je asi ta nejzásadnější věc, protože jsem zvyklý mít monitor tady, přesně tady, a teď ho tady nemám. Ten monitor jsem dal manželce ta už ho má implikovaný u sebe, takže my jsme nasadili celý vesamount, Tak. Myšky bokem. Kabel. Prvotní zapnutí mi určí Řecka. A to mi pořád krásně běží, já si tady pořád můžu dodělat doplnění a hlavně si ten monitor můžu kdykoliv odlepit z té magnetické vrstvy, dát si ho semka a regulérně na něm kreslit. Barvy, barvy na mě působí neuvěřitelně příjemně. Je to... Je to docela OK zážitek. Ten monitor není nejlevnější v tomhle sestavení. Je to, myslím, 700 euro. Tuška, VESA, mount monitor a folie. Folie nasazená perfektně, asi na nic nestěžuju, mně se to líbí. A... je to hodně drahý zařízení, je to přenosné zařízení. A za co platím? Za to, že Macu nebo Windowsům, který nejsou v základu dotykový a Mac absolutně vůbec neumí dotykovku, dodám dotykovou vrstvu. Dodám tu možnost dotyku. Tady se mě líbí ještě obrovský jedna věc. Já když se posunu, malinko se s tím monitorem zvednu, máme i možnost automatického rozlišení orientace monitoru. Já se omlouvám, že jsem dal od mikrofonu. To je fantastický. Takže když ten monitor v tom stojanu otočím, tak mě to absolutně, ale absolutně netrápí. Má to svý kouzlo. Má to svý kouzlo a má to svý opodstatnění, protože to je věc, na kterou já už jsem si několikrát stěžoval. Proč Mac standardně neumí dotykovku? Proč? Umí to Windowsy. Stačí připojit dotykový monitor a Windowsy to umí. Proč to neumí pro boha Mac? Argument, no ale to by se neprodávali iPady. To je mě úplně jedno. Já bych chtěl, aby nativně můj Mac uměl dotykovku. Ne, abych to musel dodávat zvlášť speciálně upraveným monitorem se speciální aplikací a speciálně na to vychytaným zařízením. Tak on se mě to líbí. Všude stejný barevný profil a ty barvy opravdu vypadají všude velmi, ale velmi podobně. OK, díky za koukání. Toto není monitor, který by byl must have. Toto je monitor, který je zajímavý, je funkční, a je lehko přenosný, Takže rozšíří váš notebook, váš tablet, váš mobil, cokoliv a pořád tam zůstane ten level a dokonce přibyde ten level do tykovky. Já si myslím, že tohle je absolutní pecka. Tohle si mě fakt líbí. Ta sednáctka už mi přijde trošičku moc. Těch 15-13 palců mě přijde absolutně perfektně optimální. 13 palců je vlastně stejně velký jako iPad Pročko 12,9. Jo? OK. Odeběrat, lajkovat, sdílet. Přijít za náma live na Twitch. Já to mám fakt radost. Já. Já mám úplně největší radost teď aktuálně z toho, že jsem nalepil tu folii bez jedné jediné bublinky, bez jednoho jediného zrnička prachu, bez jednoho jediného problému. Takže ještě jednou. Odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch čeknout mi kofi. Předem díky za tu podporu, předem díky za všechno, mějte se krásně, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer, proto kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život, rozmazlujte se, hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau!